Každopádně zdravím u čtvrtýho dílu naší Let's Play série na hru Crysis Warhead. Uvidíme, jak to vyřešíme s tím smrdíkem. Nejhorší je, když vás zmrdí. A nebo když udělá tohle. Takže trošku zemřený. Tak, zase se spájeme. Nejhorší důvod to je na magu, který jdou po vás taky. To je na hovno. Já bych mu nejradši jako nepřidával to něco. Ale tak to jako nic nejde. No, takže došli mi náboje, to je fakt dobrá věc. A asi jsem teď pěkně vzpůjil. To je dobrý, jak je říká, že je až ho ještě rychle. Ale vole. Prostě já už nemám jak vůbec, já toho tvýho tady to střílel, že jo? Já na tohle nemám náboje, ale pojď mi. Ale dolů, ty kundo, co dělám? To je dobrý, že se ten stopný fakt jakože to, no. Hej, jo, aha. Může mě vzít normálně. Strhom. No ale tak vole, jako čím ho mám dostřílen. Je to už šel dolů? Nice. Kámo, jako nevím, jestli se tomu dá říkat, že jsem good, když jsem na sračku. Let's just get the hell out of here. Jo, no, jdem to radši. Jdeme radši tady odsud. Tak. Tak to odpál. Okay, we're through. Let's go.
Tak, já jsem čekal, že to teda bude horší porazit toho zmrda velkýho, ale docela v pohodě, takže... Psycho, Emerson, we've been picking up KPA radio traffic that suggests Colonel Lee is near your position. It's imperative that you get back on his trail. Let's go! Do Gaussovky nemám vůbec munici, ty vadě. Je ostřelovačka, ale... Ty ve... Já nemám problém být, jo? Tak vy jenom můžete. Tak. Dobrý, no. Tady je malý děti, nebo fotbal, nebo toho jsem mrdá. Tudé běž. Co budou ty věci na to odpálení a já jsem na ně zapomněl. Jo, aha, najednou o mě víš, prostě, brácho. To je trošku divný, ne, že najednou prostě vidíš neviditelnýho týpka. Může stejně mi to ubere, jo, ale... To nechceme, to nechceme. Takže jsem fakt rád, že jsem prošel vole toho velkýho zmrda, vole, jinak bych to asi vole tady rozbil. Ale já tam nevyskočím, to je ten problém. Že já tam nevyskočím. Psycho, we've got strong intel to suggest Colonel Lee is currently immobilized on the far side of the carrier. If you move quickly, you may be able to intercept before he can continue. Tady bylo i v původním kraji, ne? Prd, jo. Nepoukni. Si myslím, že tady ta část byla i v původním kraji. Tak byly takhle jsem to zlý. Stop,
140. Avancé, ne? Já si myslím, že tady ta část byla i v původním Crysis. Ale když se kdyby ne, tak je nechytejte za slovo. Takže si to první Crysis vůbec skoro nepamatuju. Když jsme ho hráli na... Divadě. Na začátku. Ne, tak březnu. No tak to je dobrý, jo, ale já potřebuji asi sem. Bych předpokládal, nebo nevím. Já nepomáhám. Tak jo, otevři ty dveře nějak. Já nemůžu jít. Kudy mám jít, ty vole? Jen to nesnáším tady to, vole. Ani vám to svět nepomůže vysvětlit. A tudy někam, ne? Ne? To je na hovno. Ty vole, kece, mám do Gaussovky, ty vole. Ten na hovno, já tam potřebuji někdy projít, tyhle. Já nevím, kudy, co to je. Shotgun, si slyš do prdele. Ježiš, to je trošku odporný. Ale tady nehrajem nic hororovýho. Teda... snad. Doufám. Maskary a tam čím něco... z Gauss Rifle, tyhle. Jsi úplně říkal, že co? Jalo. Tak, cipni. Kurva, vole. A jdeme dál. Co to kurva? Gaussamo. Tak to přesně vypřebět nebudu. A jo. Já tam nevyskočím. A jo, vyskočím, nebudu. Dáte mi nebudu. Psycho, this is Dane. Hawk team located. All KIA. They must have been taken by surprise. They didn't stand a chance. Be careful out there, okay? Nice, Gaussovku máme. To je skara, ty vole. To si vezmu velice rád, hele. To si vezmu... velice rád. Gaussamo, jasný.
blbosti píčovinky. A co teď? Emerson, I see Colonel Lee moving to pursue. Si mě všimle. Ježiš, ještě tady ten zmrtel. Can you read me, Prophet? Damn it, Prophet. Who the bloody? The bloody hell are you? Vole. Jeden, dva, dva. Yes. No, ale já ani nemůžu. Trevo. Trevo. Ještě problikáváš, jak když máš něco a prior, tak to by se bojím, ale... Tak... Psycho, we've got good news and bad. The good is that there's an egress route. The bad is that it's an abandoned mine that I'm only partially sure is still navigable. What's your threat assessment? You don't want to know. But the alternative is crossing over the mountains at 200 below, so it's a non-issue. Let's rendezvous at these coordinates ASAP. Decent. Mám trošku jiný pojem ASAP, to je takže takový ty rapeři. Tam ale... Já do prdele. Tohle je jako můžeme, no asi. Tohle já jsem kurva neobstarám se. Čeho? Tohle jsem kurva neobstarám se. A jsme v piči, dáme tam, jsme v piči. Nebo nejsme? Já hlavně nevím, kudy se tam mám dostat. Kudy to nepůjde, ne? Ale to per... Psycho, the abandoned mine is called the Pacific Shore. Už jsem mě asi všimnul, hele, takže rychle... Rychle beru nohy na ramena a... Zdravím, zdravím. Teď mi kurva nepište, vole, když natáčím do prdele. Vole, skurvený e-maily ze školy, vole, bez tak. Kurva, fix. Ty mrtko. Tady ty malý jsou v pohodě, ty dá to takhle asi najednu, jo.
Když chcete, samozřejmě. Taky dáte na jedno. A když máte aspoň trošku aim, a ne jak já, jo, taky dáte. Víš, do prdele, ty zmrde jeden. Ale... No, ale dobrý. Vole, nebudu točit to crazy zvol, taková mrtko vypíčená, vole. Už... Do prdele, vole. Mrtko. Nebo nevidím přes ten, vole, Red Dot zamrzl. A jebu na to už. Ne. No, tak to radši došlo. Ale... Co to tady pobereme? Gaussámo, tady to všechno. Tak a... Jo, prdě. Kurva. Psycho, monitor those machines for me. Tak. To je ono. That must be lifting 100 tons or more. Já se tam 100% dostanu, hele, ty mají do jedna. Ty píče. Si už jsem mě trošku jako všiml. A to je jedno. Já si to tady uložím. Ne, že bych to už chtěl ukončovat, ale prostě si to tady uložím. Tady. Hele. Very nice. Já zkusím něco. A kdyby mi to nevyšlo, tak bychom to zkusili v dalším dílu. Asi nejspíš. Stains, I'm in. Psycho, we're nearly at the mine entrance. Clear out the compound if you can, but your priority is to meet us there ASAP. Copy that. Ty vole, ale kolik jich tady je, kámo, běhají se. Ty vojáci jsou jako zmrzlí, jo, takže mě snad nic neudělá, jo. Snad. Ale vole, těch je tady jak sakračka. No vole, ještě je tady nějaký velký valič. No jasně. No jasně. Psycho, what's your status? Do you need support? We're waiting for you at the mine entrance. Ne, ale vůbec ne... I'll be there soon, okay? Ale vole, vůbec nepotřebuji pomoct, vole. Sice vole, je tady tak 200 tady těch mimozemských sráček, vole. Ale nepotřebuji pomoc, ne. Jo, teď já si to zvládnu udělat sám, že jo. Kofo si vymrdený. A ty tam třeba koukni. Ej, vole. Ty koukni taky, vole. Když to prdele, ty si takhle. Když dopolňuji, ty mrazí ti těvko. Ale čau. To dohaňuji. Tak kde je ten poslední? To je tak kde jsi? Tak kokodu. Tak
Да, я выбираю. Ну, а образ ничего. Tak jo, aby jsme měli, dámy a páni, naběhneme do checkpointu a uvidíme, co se stane. Jestli už se to jako ukončí dneska. Nice. Tak jo, dámy a páni. Tak jo, dáme panové, já to uložím. Úplně nejlíp, nejkrásnější to uložím. Ještě jednou. A končím to tady. Takže díky moc, že jste koukali. Uvidíme se u dalšího dílu tady z Crysis. Nebo z GTAčka. A nebo mám vymyšlenou ještě jednu takovou sérii. Nepravidelnou. Díky moc, že jste koukali. Dalšího videa zase nazdar.